osoba třeba tu nad stánem koní. Nebo třeba ráda se miluje, nebo vstávej holku, vstávej holku. Vstávej. Kalný. Ge. Holka bude ráno, kalný jako metulin, zahraju ti na piano, jen co zjistím, kde tu je, jedno sedí tamhle v koutě, bez pedálu, bez kláves, tam to jednou povezu tě, funy vráci přes náves. Dámy budou mít i bandě, chci bručet pod kníry. Vtahala se s muzikantem, proto tyhle maníry. To je o nás, ty vole. Kusle budou svými trilky, zvěvovat tichonce všechny tyhle hluký chvilky bez chlubený garzonce až na dráty telefoní jako noty na linky sednou hvězdy, které volí jak rumový budou svými zloutnou, naposledy ty zahraje, že se naše duše střetnou, hned za bránou do ráje. Tak vstávej, holka, bude ráno, kalný jako metuje, zahraju ti na piano, co zjistím, kde tu je. Tak dopij tenhle zbytek rumu, ať je zase veselo. Jsme tu spolu z nerozumu, tak co by nás mrzelo? Jsme tu spolu z nerozumu, tak co by nás mrzelo? Do píči. Tyhle, po
pomalu píšu. Líbilo Vstávej holka, tak... Vyčkejte, váš požadavek je... Tady bylo přání, ne moje. Já to chápu, to prdělám, že si na vás cítím. Tak to můžeme dát rád, si bude, když si mi nehodí. Ty bláho, ta... Čekáme, co ty mi dáš za hvězdo, ale před Vášem. Ty bláho. Stáda se miluje, ráda jí, ráda se jenom tak zpívá. Vraci se na plotě, hádají, kolik že času zbývá. V nebeské reži, a
naší tělesné schránce. Ráda se miluje, ráda jím, ráda se jenom tak zpívá. Krabci se na plotě hádají, kolikže času jim zbývá. Se ozvěna tříští a ještě k večeru prošleky. Se jenom tak zpívá, vraci se na plotě hádají, kolik že času zpívá. Zamluje v nebeské reži, a to hned na první stránce, že naše duše nás přežijí, jinačí tělesný strán. Ráda se miluje, ráda jí, ráda se jenom zpívá. Vrabci se na plotě hádají, količe času jim zpívá. Da, dur. Tercja pikardyjska. Da. Cieszmy się, bracia i siostry. La, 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 la. Planet Beat trzeba. Co tam skuścił, jest akwio. Zpěj v molu, ty vole. Právě, zpěj to v molu, kámo. Boním, já se koně bojím, yeah, to, že se mám. A my to zpíváme... Zpíváme v duru. V duru, my to zpíváme veselou. Je to veselá písnička. Písnička je z radosti, a nás je radosti. No, no, právě, právě. When I find myself in times of trouble, when Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Praha, a ty budeš v Krakově.
Praha je taky, no. A je Praha, je Praha, je to Praha, je teraz. Listopad, je? Jako moje fajn. No, konečanko. Romantický výlet. I lost the singer. You guys have to sing. Moon River, maybe. Moon River, wider than a mile. Why the crossing you in stars someday? Da, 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 da. Wherever you're going, I'm going your way. Well, we played that last time, right? Moon River. To je tam 11 křížňáky. Aničko, básničko. Jako verzi. Nebo tramvají v Lesku třeba? Jdou, jdou. Nevím, jestli jsem odladil do kytaru, ale jak jedě například s kofarem i v jedu? Hele, GDCD. A jedeš. No víc, to znamená, že by to na telefonu zrkače, ale jedeš. Právě ti
Neoinkorniani popcorny, ty vole. To nezavírej, ty vole, on to... Počul na chvilku. Bolí ruce, ty vole. Fakt? Yeah.
Osano. Yeah.
Tak to může nějaký ty vole. To jsem tam nějaký depresák ty vole. A tady hranice. To neumím. To nevím, jestli zahrát. A to musí v tom případě minimálně hrát na klavír. Ty vole, to nedáme, vole, klavír je o čtvrtónu vedle, ne, o půltónu. To je smartný, no. To je piči, vole, to je piči. Tohle je polská píseň. Na pěkné rovině teče tam vodinka, hory po dědině je pěkná. Skoro? Je čistá. A po té vodince drobné rýby skáču, pověsně má milá. Smutně, žalostně, pláčony, pláčo, šahajo pro tebe, že jsme se potkali daleko od sebe, daleko od sebe. Proč by ne? Day.